Takže zdarc párec, moje jméno je Herkules a vítám vás u mojeho prvního videa a dneska to bude u mého teda prvního videa ze privátních serverů a jsme na S3, link dám do popisu videa, ještě dlouho jsem nehrál a jestli se to bude lagovat, tak jsem prostě na S3, tak co chcete a nevím, koho si dáme si maga a takhle budeme vypadat. Budeme se vypadat jako všude. Bunda. Bla bla bla. Bla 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 bla. Bla bla bla. Ne, bla bla bla, dostaneme. A máme tu 1000 houbiček a ty vole. Ale to mají nehorazné lagy, fakt. Jako vy to možná nevidíte zalagované, ale a ještě, kdybyste třeba nevím, potom udělám, tato bude třeba série maga, potom bude série válečníka a vždycky to udělám do levelu, nevím, do nějakého prostě určeného levelu, jaký to je největší, 540, tak to uděláme, tak dejme tomu do levelu nevím, do levelu, no prostě do levelu třeba 300 nebo 200 pade. A teďka každé video bude vycházet, možná, že teďka natočím pár videí teďka za sebou, asi 5 videí, ale potom já to budu co den přehrávat, že dneska vydám třeba první 3 videjka a ještě si koupím nějakou dobrou zbraň. Jo, jinak musíte tu mít nad level 10 aby se, a klíč od všeho prostě klíč. Tu mám epiky, a nechci epiky. Nevím, na co mi to vůbec je. Epiky. Také malém levelu ještě, když nemáme ani jedno podzemko. Jinakže možná v dalším videu lidi bude nějaký host, nevím, koho si ještě pozvu. Já to tak zatím budu nechávat. Ty věci v tom baťohu. Vidíte, tu máme první klíč od prvního pozemka. Ten prostě vezmete a tak si to hodíte na sebe. Ty vole. A to se nám otevřelo. Měli by něco dělat s tím serverem, bo také nehorazné lagy. What? Však co je? To je buď nějaký bug, anebo však se lidi, čumte se na to, jo? No. Nějaký bug. Udělal bych teďka level nějak, nevím. Dojedu prostě do toho spodu a za kamerou jinak budu pracovat furt. Už jsem si udělal, kamož mi bude dělat za chvíli intro, bo já fakt na to nejsem žádný profík.
se už hodí. A teďka budeme si protočit nějaké dobré věci. Kolik máme? 5 minut na to. No. Jenom epiky. Jak Němci. Ne, do prčic. My jsme lidi protočili vysavač. To je jedno, nevadí. Teďka by nám padla kosa. Kytara by se nám hodila. Jinak link bude v popisu videa. Ty vole, já to vždycky překliknu. Kalik další. A kdo by si chtěl se mnou zahrát, tak Facebooková stránka bude taky v popisu videa a tam přesně, nebo nebudu ještě dělat, nevím, ale asi udělám už Facebookovou stránku a tam bude přesně, kdy budu natáčet, kdy vyjde další let's play a je tu dortovač. Jej, a já chci nějaké brnko. Ale už nám padlo asi 3 zbraně. A možná, že bude nějaký speciál i na to. Já nevím, jestli... Double epic. To je lepší ten moje. Ne, není. To prčí, za to nevyměnil. Nevadí. Ale kde jsou ty? Tak lidi, teďka přejdeme na Magic Shop. Co je čaroobchod. Už mi tam mohlo padnout i nějaké eliky. Ne, štěstí ne, já chci okřídlený. Ale oni tu mají AI. Vidíte lidi? To jsou ty privátní servery. Tak já to ukončím a za kamerou si udělám taky menší flipík a v dalším videu vlastně zkusíme všechny ty podzemka. Link bude v popisu videa, kdo bude chtít, tak tam bude i moje nová facebooková stránka a uvidíme se u dalšího videa, co natočím zrovna za chvilku, ale vydám dneska večer. Ale zítra vyjde další video, takže se mějte a vidíte, už to je tak se mějte hezky a u dalšího videa se s váma loučí zrovna Herkules. Čau.